Krásný den, vážení diváci. Prázdniny se pomalu přehupují do své druhé poloviny a my se dnes můžeme společně ohlédnout za posledními červencovými akcemi. Prim hrály samozřejmě dětské tábory. Tábor, který provonil budovu pavučiny, jsme navštívili už před 14 dny. Vůni bylinek, se kterými děti pracovali, však cítíme dodnes. Premiéru si v letošním roce odbyl tábor pro malé záchranáře pod vedením Dity Fialové. Podle reakcí dětí se bude muset opakovat i za rok. Expedici po táborech přerušíme koncertem. V naší kinokavárně zahrál harmonikář Pavel Winterlík, kterého známe spíše ze sklepů a městských akcí. Budete-li procházet Dukelským náměstím, zastavte se pod Smrkem, v jehož stínu se ukrývá nový stánek s rolovanou zmrzlinou. Kromě táborové sezóny je v plném proudu i festival otevřených sklepů. Minulou sobotu jej oživilo zpívání s cymbálovou muzikou v ulici Na Hradbách. Poslední červencový týden jsme stihli obejít hned 3 tábory. Ani jeden z nich však nebyl táborem v pravém slova smyslu. Třeba v městské hale to vypadalo spíš jako na cvičišti. Ani na pavučině jsme si neužili typických táborových aktivit. Pobytový dance camp taneční skupiny Move Around byly jen pro zkušené tanečníky. M-klub pod společenským domem se zase změnil v divadlo. Pod vedením zkušené lektorky si děti pilovali herecké dovednosti a vyzkoušeli i všechny profese, které s divadlem souvisí. Pomyslná opona se zavírá i za dnešním magazínem. Za 14 dní se ale opět otevře, abychom se mohli podívat na další reportáže z našeho města. Do té doby se mějte krásně, užívejte léta a budu se těšit na viděnou.